město vyzývá občany k registraci krizových SMS. Mateřská škola uspořádala akademii a strážníci městské policie vyrazili do ulic na kolech. Hned na úvod se vrátíme ke středeční události na Bahňáku, kde došlo kvůli chemické reakci k úniku plynu do ovzduší. Lidé se o této situaci dozvěděli především díky krizovým textovým zprávám. Bezprostřední informace běžely také v rámci našeho vysílání. Město Otrokovice proto znovu upozorňuje občany na možnost bezplatného příjmu takzvaných krizových SMS. Dneska máme v systému evidováno na 700 lidí, kteří bezplatně dostávají od města tyto varovné SMSky, které posíláme v případě mimořádné události. V Otrokovicích se tu a tam občas nějaká mimořádná událost stane a my jsme strašně rádi, že jsme mohli touto cestou zlepšit informovanost lidí při těchto mimořádných situacích, a to nejenom když jsou doma, ale dneska mobilní telefon má téměř opravdu každý, takže i když jsou na dovolené, nebo když jsou v zaměstnání, nebo kdekoliv jinde. Považujeme to za další krůček do mozaiky k tomu, aby se ve městě žilo lépe, bezpečně, a pokud už se nějaká mimořádná situace stane, aby lidé byli informováni. Co se týče samotného systému krizových SMS, doporučujeme všem, aby se do tohoto systému zaevidovali, protože jenom tak budou moci získávat aktuální informace. Samozřejmě v kombinaci s městskou televizí Otrokovice, s internetovými stránkami města Otrokovice a integrovaným výstražným varovným systémem. Doporučil bych každému, aby se zaregistroval do systému krizových SMS, protože registrace probíhá sice podle tarifu každého, to znamená, každý si pošle tu registrační SMSku do toho centra, kde bude zaevidována poté každá SMSka, která je mu z naší strany zasílaná, je bezplatná pro něj. A v podstatě ho to nic nestojí. Takže proč v tom systému nebýt a nemít aktuální informace zrovna v ten moment, kdy je člověk potřebuje. O události informoval také výstražný systém pomocí venkovního rozhlasu. Ovšem podle reakcí řady obyvatel města nebylo jeho hlášení rozumět, ani při otevřených oknech. Proto město prosí občany, pro které bylo hlášení nesrozumitelné, aby tuto skutečnost ohlásili. Bližší informace jsou uvedeny na webových stránkách města Otrokovice. A na závěr patří ještě rekapitulace celé události ze strany hasičského záchranného sboru. Událost byla v ranních hodinách nahlášena naše operační středisko jako podezření na požár, kdy jedné z budov v areálu Toma Otrokovice stoupá mrak žlutého dýmu. Na místo byly vyslány postupně jak jednotky profesionálních hasičů z Otrokovic, centrální stanice Zlín, tak i dobrovolné jednotky z Otrokovic na Pajedal a Kvítkovic. Po násilném vniknutí hasičů do uzamčeného objektu bylo zjištěno, že se nejedná požár, došlo k chemické reakci kyseliny chlorovodíkové, která v tomto objektu byla skladována. Bylo provedeno měření nebezpečných koncentrací, v bezprostřední blízkosti byly minimální koncentrace zjištěny, ve vzdálenosti od objektu a směrem na Otrokovice, kam se žlutý mrak šířil, nebyly zjištěny žádné nebezpečné koncentrace. I přesto bylo provedeno varování obyvatelstva Otrokovice z městské policie, byly informovány stupně krizového řízení jak města Otrokovic, tak i Zlínského kraje a veškeré velící a řídící stupně hasičského záchranného sboru. Jako již tradičně se pro děti ze základních škol uskutečnil u otrokovického štěrkoviště Den Salvátora. Žáci tak měli možnost seznámit se s prací policie, hasičského záchranného sboru i týmu zdravotníků. Den Salvátora organizují studenti Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně. Jeho cílem je seznamovat děti a mládež s prací složek integrovaného záchranného systému. We'll be right back.
Pestré pásmo představení dětí z mateřských škol v Otrokovicích se konalo v Otrokovické besedě. Děti spolu s učitelkami ukázali rodičům i veřejnosti, co dokázali nacvičit a v skutku se bylo na co dívat. Záznam celé akce budeme vysílat od příštího týdne v rámci programového bloku. My bychom vám nejraději všichni ukázali, všechny děti, co umíme. Ale v celé mateřské škole v Otrokovicích je nyní 641 dětí. Takže pouze jsou děti vybrané, které vám ukáží, co všechno umíme. Hello, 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 how are you? Krátký pohled nyní směřuje na práci městské policie Otrokovice. Díky příznivému počasí mohli do terénu opět vyrazit osvědčené cyklohlídky. Ty mají za cíl operovat v těch oblastech, kam se motorizovaná hlídka nedostane a pěšímu policistovi by hlídkování v daném úseku zabralo mnohonásobně více času. Policejní cyklohlídky dohlížejí také na provoz na cyklostezkách, kde se věnují jak dospělým cyklistům, tak i dětem. Hlídkují v chatových oblastech, zahrádkářských koloniích, v letních měsících zajíždějí také k přírodním koupalištím, u vodních toků kontrolují rybáře nebo se věnují řidičům, kteří se svými auty porušují zákaz vjezdu. S policejními cyklohlídkami se mohou lidé ve městě a okolí setkávat až do podzimních měsíců. Další pozvánkou míříme zase za milovníky kultury. Otrokovická beseda totiž tradičně zve některá z pražských divadel. Podobně tomu bude i tento víkend, kdy se představí známí herci z hlavního města. V tomto krásném, konečně jarním čase bych chtěl diváky městské televize Otrokovice pozvat na skvělou francouzskou komedii Láska a párečky, kterou chystáme na sobotu 20. dubna v 19 hodin. Rozhodně doporučuji jako jarní života budič. Náladu vám nepokazí možná ani počasí, které má o víkendu zase trošku pozlobit. A pro nedělní odpoledne mám pro vás další pěknou akci. Vítání jara před Otrokovickou besedou a jako novinku zahájení provozu na obří šachovnici u kostela svatého Michala. Od nedělního večera by měla být v provozu také fontána, jejíž spuštěním kulturní program vyvrcholí. Tak nezapomeňte, v sobotu večer do Otrokovické besedy na divadlo a v neděli ve 3 odpoledne před Otrokovickou besedu, kde konečně už spolu uvítáme jaro. Jste srdečně zváni.